Krásný den. Je 14. února 2022 a řeknu vám něco o pěstování jahod. Já jsem si objednal frigosadbu a to mě přišlo 5 bedinek. Frigosadba se nachystá rok dopředu, pak je to uložený v chladicích boxech, kde to přečká, takže to má dlouhý kořeny, vidíte ty nádherné kořeny, je to elitní sadba. Pak se takhle zakrátí a začnou se sázet do květináčku. Pojďte se to krásný srdíčko. Tady je to vysazený pár dní a už to nádherně začíná rašit, je to 4 dny a podívejte se, jak to vyhnalo to a proč to dávám do květináčku. Tady to mám taky. Proč to dávám do květináčku? Protože to je informace od zákazníku. Většinou se to prodává takhle v 10 paku, je tam 10 jahod, se to tam napere a to a už to jde. Já jsem to kupoval, prodával takhle dlouhé leta a pak přišel zákazník a řekl, že měl s tím problémy, že mu to uschlo. A tak já jsem jim poradil, aby si to z toho 10 paku vsadili do květináčku, nechali narost a pak teprve vysadili na záhon. Velice se to osvědčilo. No, takže se pouštím tady do toho, že budu to pěstovat takhle v květináčku a můžu vám to poslat i na dobírku. A tady podívejte se, že to dokonce už má poupátka. Už to kvete, ale to se musí vyštipnout ven. No, takže tady mám seznam sazenice frigo. To je chlazená sadba zbavená listu, která je plná energie a velice rychle roste. Dá se, pokud byste měli zájem domluvit se, dokázal bych vám takhle tu sadbu připravit a poslat. Ale to je věc do budoucna, posílat vám frigosadbu. To je pro ty zdatnější pěstitele. Tak a tady mám teď, tady je Carmen, středně raná odrůda, Florence, pozdní odrůda, Rumba, raná odrůda a Převislá odrůda, Mare de Bois, stále plodící. Takže tady tyhle ty druhy mám nachystané v květináčkách. A já jsem si je nasázel takhle do takového květináče, velkého, a budu to pěstovat tady v tom květináču, no a ukážu vám, že to jde vypěstovat. Pro radost, pro zábavu, pro děti. Prostě ano, a pak máte plody a máte z toho radost. Tak, takže to je všechno kolem jahod pěstovaných v květináčkách. No a teď ještě, pokud mě chcete telefonovat, tak tady máte telefonní číslo, to vrchní je na mě, to spodní je do kanceláře na paní Silvii. A pak pro letošní rok máme dny otevřených dveří. Jaro 11. března. 11., 12., 13. března. Takže v tu dobu můžete přijít, den otevřených dveří, po ty 3 dny se vám budu věnovat. Ale musíte si poslat objednávku, abych já vás čekal, abych byl doma, abyste nejeli neohlášení. A pak ještě jedna taková zpráva. Já jsem v jednom videu řekl, že hledám zahradníka. No a na YouTube jsem objevil zprávu, že nějaký Zdenek by měl zájem. Tak jestli mám zájem, tak ať mu mám dát zprávu. Tak mu dávám zprávu. Tak to 602 525 807, to je moje telefonní číslo. A
stačí zavolat a domluvíme se. Ten zájem musí být ze strany zahradníka, ne ze strany mé. Tak to je všechno. Takže od letošního roku začínám pěstovat jahody trošku jinak, jak to znáte ze supermarketu, zahradních center, gátr center, taková ta takový ten kapitalistický prodej. Já jsem zahradník a kapitalisti, no to je teda katastrofa. O tom vám taky povím, co si o tom kapitalismu myslím. Tak to je všechno. A v Boskovicích na jaře, nebo 11. března, naschledanou.